Tak já tam jdu, než tam. Podejme! Dobrý, Honzik jde. No dobře, Honzik se jeden, ale... No, tam je tam dáme, tam dáme. To se mi šádá. Jde, tam dáme! Jsem říkal Pepe, když si bude chtět někde odpočnout, tak můžu jít na chvilku. Si to necháme dohrát. Dneska. Vybíj něco. Co ty, Míro, jedeš máma na kytěrku ještě? Nejedeš, si to tam? Do práce. Jsou to vůbec všichni víc. Hromadě, na bramboráky. No tady, já už budu vše na značkách, vole. A jak jsi tady? Na motoře? Tak uhrát se tabulky, jo, by the way. Počkej, to by to nechtělo, ale... V té době, když jsme se o tom bavili, měli jsme Lukáše a měli jsme Lenči. Když jsme byli signál po rádě. Já přesto jsem ti říkal, postavit dvě mužstva, pomenci. Jo, já neříkám, že ne. Ale když jsme se o tom bavili, tak jsme řekli, že nemáme žádný více, že nemáme žádný více, že máme dobrý pole, ale nemáme žádný fakt více. Odehrát to tak, abychom nespadli. Na nula, když se vrátili lepší, přišli kluci, jsme říkali, že potřebujeme dva lidi. Takže prostě vyvinulo, vole, prostě v sezóně. Takže Jelena si vemem zpátky potom. Ne. Jsem schopný jenom dát jako fluktuanta, no dobře, ale pobavte se s ním, jestli on bude schopný to akceptovat. Ale to stejně, on se půjde. Tomu vyjde vole Bčko nebo Ačko, no tak víš jak. Jako Jelenomu v zápasech nebyl, ty vole. Ale dík nehrál, to Miku, já nevím, ale nehrál. Jak to uděláme? Jele. Od nás by byl, ty vole, se hodil, ty vole. Hele, nad Jelenem se zamyslíme. A já si hodím fluktuaci do Bčka. Ve se chodím na všechny zápasy. A když vás bude málo, nebudete potřebovat, tak vám když budu v pohodě. Budeš mít kasky se vzít. Ty 14 dní v roce. I těch 14 dní v roce, když má někdo break. Ne, toho. A mě těch 14 dní musí být v sezóně. Ale to na řadnu, ať bude červenci. Fakt se nad tím, tak Jelen vole nehrál, de facto ty vole zápas pořád. A Pečku ty nám pomohli jako svý. No jako ne, teď jako ty vole. Jenže víš jak to bylo na začátku sezóny, jsme nevěděli, že budeme mít jako kuky, že jo? Odměň se! To je prostě... On ještě... Dobře! Teď čteš hru! Bobby nešel. No, na věci jde. Ne, vůbec. Nebudeme krvle, vole, pánu kresu. Dobře zapoužil. To nějak jako nevnímám, ty vole. Ale jo, ale jo.
Ale já nevím, ale tam někdo
Ale v jednu chvíli to vypadalo, že je po něm.
To čtvrtý, pátý kolo, to vůbec nevypadalo, že by mohl vyhrát. Pak už on držel ten Brazilec, držel na sebi, jo, všecko to. On se po sítě normálně otočil a všecko. A pak se si říkal, on tak lehce chytil do té kravaty. No, trošku to na trach, ale pátý kolo, oni už to nechodí, kecky, tak oni Brazilců je 2,40, si to. Ale přitom, když se na to podíváš, na ten záznam, musíš zavřít rukavice, že jo, za pár vteřin hotové. To na tom záznamu to vypadá, že to tak lehce chytil, jo, že se nechal. Pospíváš, vole, do mikrofonu.
Kdo je to?